Investiční tip: nákup akcií společnosti Nvidia. Úterý 18. června se akcie společnosti Nvidia staly nejdražšími na světě. Při ceně $140 za kus jejich tržní kapitalizace překročila hranici 3,34 bilionu dolarů. Celková hodnota cenných papírů Nvidia tak překonala Microsoft a stala se absolutním lídrem. Vzhledem k dosažení nového vrcholu mnoho lidí neví, co čekat dál a jaké jsou další vyhlídky akcií Nvidia. Abychom tomu porozuměli, naši analytici z Ironsea doporučují věnovat pozornost těmto 3 bodům. Nvidia je klíčovým hráčem v technologické revoluci umělé inteligence a v podstatě monopolistou v oblasti akcelerátorů výpočtů pro datová centra. Prudký růst cen akcií společnosti byl způsoben silnými finančními výsledky a vysokou poptávkou po jejich produktech, která neklesá. Microsoft, který je nyní druhou nejdražší společností, je velkým odběratelem čipů Nvidia. Na rozdíl od Nvidia, která již z umělé inteligence generuje většinu svých příjmů, Microsoft začal z nejnovějších technologií a zakoupených čipů těžit finančně až nedávno. Před rokem v červnu tržní kapitalizace společnosti Nvidia poprvé překročila hranici $1 bilionu. Do 1. března letošního roku společnost dosáhla kapitalizace $2 bilionů a o 4 měsíce později $3 bilionů. Růst kapitalizace o $2 biliony za rok je nejrychlejší v historii finančních trhů. Předpověď ceny akcií Ironsea. Analytické oddělení našeho brokera Ironsea se domnívá, že zveřejnění silných výsledků hospodaření a setrvalá poptávka po technických řešeních posunou akcie společnosti Nvidia do oblasti $150–170. A s vysokou pravděpodobností k tomu dojde v příštích 3 až 4 týdnech. Zrušením tohoto scénáře by mohl být pokles cen pod úroveň $130, která je v současnosti klíčovou hranicí. Jakékoliv pokusy o pokles pod tuto hranici se setkávají s aktivizací velkých kupujících.